Vypil jsem 25 litrů zero drinku za týden, lidi. Byl to jeden z nejšílenějších týdnů v mém životě, protože jsem si chtěl zkusit, jaký to je, a chtěl jsem vám ukázat, jaký to bude mít zdravotní, fyzický i psychický následky. Všichni tak nějak tušíme, že energy drinky anebo zero drinky nejsou nic úplně extra zdravého pro naše tělo, ale všechny nás to stejně láká. Byl jsem uprostřed sestavování všech informací o tom, co jsou přesně zero energy drinky s cukrem nebo bez cukru a proč jsou nenáviděný, špatný a nezdravý. Ale narazil jsem na krásně vysvětlený video u Jirky. Tam se určitě můžete podrobně dozvědět úplně všechno do detailů z jeho pohledu z teoretické části. Teďka ale přicházím na řadu já a v reálu sám na sobě otestuju, co s váma udělá přehnaný množství zero drinku, abyste sami na vlastní oči viděli, jaký to je. Chci udělat i sám pro sebe tuhle věc, abych se poučil a získal zkušenosti, protože to je to nejcennější, co máme. Ve videu si vysvětlíme rozdíl mezi zero drinky a energy drinky s cukrem. Otestuju si cukr v krvi, zda bude zvýšený po sladidlech bez kalorií. Lehce připomenu zdravotní rizika nadmíry umělých sladidel, konzervantů, barviv, který se nacházejí v energy drincích, a uvidíme, jak zareaguje moje moč. Zjistím, jestli přijdou problémy s trávením, držení vody v podkoží a pocení. Řeknu vám, jak se mi žilo, jak se mi cvičilo. Efekt nadmíry kofeinu otestuju měřením tlaku krve a zkusím přežít i jeden den na ultra extrémní dávce kofeinu, na který se strašně moc těším, abyste viděli, jak nebezpečný to doopravdy je. V tuhle chvíli jsem ještě vůbec nevěděl, co mě čeká, a opravdu jsem si myslel, že tohle bude jakoby zábavný a sladký týden. Mezitím jsem se už zvážil, pomalinku jsem si udělal startovní fotky, abychom si je mohli porovnat na konci týdne, a šel jsem si teda pomalu sednout ke klientům s kašičkou a s půl litrem monstra změřit ještě startovní, teda vlastně úplně normální tlak krve. Asi jsem předtím neměl úplně pouzovat, klidový tep by byl malinko nižší, jinak bývá okolo 65. Když jsem včera nakupoval ty hromady zero drinků, naschvál jsem vynechal cukr, jak jsem zvyklý. Cukr nepřináší vůbec nic dobrýho navíc a je podle mě úplně víceméně k prdu. Zhoršuje citlivost na inzulín, ukládá se snadno do tuku a normální lidi ho prostě a jednoduše nepotřebují a jenom jim škodí. Zero věci jsou naproti tomu v mým pohledu určitě malinko menší zlo. Sám si je rád sem tam dám a stejně taky i doporučuji mým klientům, protože ta sladká chuť umí pomoct v dietě přežít ty těžké chvilky, kdy vám lítá huba a něco byste sežrali. Samozřejmě, nic se nesmí přehánět, což vám chci jasně tímhle videem a tímhle pokusem dokázat. Když jsem všechny tyhle ty srajdy nakupoval, tak jsem se cítil, jako když nakupuju něco zakázaného a někdo mě každou chvíli normálně může chytit. Bylo to fakt divný. A bohužel je taky fakt divný i to, že spousta lidí, hlavně těch mladých lidí, naopak tohle jakoby vůbec nevidí a s tímhle sladkým pitím to přehání každý den a úplně v klidu. Protože to je asi jako úplně normální věc. Lidi, tohle je můj synovec Tonda. Tondo, kolik je roku? Je mi 13. Máš rád slazený drinky, energy drinky, zero nápoje? Piju kolu a ještě si občas dám monstra. Kolik tak za den toho vypiješ? Třeba jednou jenom toho monstra, ale víckrát tu kolu. A kolik třeba litrů koli? Litrů tak dva. Dva litry koli a energeťák každý den, no? Jo. Víš, že to není úplně normální a úplně nejzdravější? Doufám, že to uvidíš v dnešním videjku. Lidi, mám za sebou už druhý jídlo. Přibližně 5 hodin jsem vzhůru. Ráno jsem vypil teda jeden krásný energy drink. Mám za sebou přibližně celou flašku už koli. Musím říct, že mám jako pěkně tvrdý, nafouklý břicho. Zároveň přeslazenou hubu. Mám mnohem větší hlad než normálně. I přesto, že mám úplně narvaný těhotný břicho. Budu se snažit jíst každý den co nejvíc zdravě, vitamíny, minerály, ovoce, zeleninu, brambory, dohnat všechno tak, jak to jenom půjde, abych zůstal co nejzdravější. Každopádně mám pocit, že tuhle tu barevnou hitparádu asi nemám šanci nějak vyvážit a dohnat. Koupil jsem si i tohle ten jeden nejvíc vychvalovaný energy drink od Logana Paula, Prime. Bez bublinek, to jsem nečekal.
poprvé v životě jsem ho ochutnal. Nejsem si úplně jistý, proč ho tak všichni hejtujou. Měl jsem pocit, že kvůli kofeinu. Tady jsem žádnej kofein vůbec nenašel, ale abychom si byli jistý, tak zavoláme profíko Jirkoj a ten nám řekne k tomuhle dnešnímu testu víc. Jirko, rád tě poznávám. Chtěl bych ti strašně moc pochválit tvoje videjko, bylo absolutně úžasný, já jsem na něj narazil. Dozvěděl jsem se tam spoustu informací a bylo to opravdu dobře i graficky zpracovaný a čuměl jsem jak puk. Děkuju moc, děkuju, taky tě rád poznávám, ahoj. Proč si vlastně tohle videjko o sladkých drinkách vůbec natočil? Je to jako třeba nějaký moderní téma pro tebe, anebo na to máš nějaký osobní názor nebo zkušenost a co tě k tomu vedlo? V první řadě mě k tomu asi vedlo to, že to spadá do takové jako škály potravin, respektive nějakých jako i zvyků, který mě zajímají. Zajímalo mě vlastně to složení těch potravin, v tom případě třeba přímo jako cukru nebo energy drinku, tak jsem se zajímal vlastně o to, jaký vliv to má na lidský tělo, zjednodušeně řečeno, protože my tyhle ty produkty často vnímáme, že mají nějakou image a mě zajímalo, jestli ta image sedí s tím, jaký vliv skutečně mají. A moc ne, viď? A ne, moc ne. Co si myslíš o tomhle mým videjku, který točím teďka, vlastně kdy testuju, že za týden vypiju 20 litrů těchto zero drinků? Je to ambiciozní. Jako, je to hodně zero drinků na relativně krátkou dobu. Myslím si, že pokud bych si troufl tvrdit, tak si myslím, že by se to mělo jako v první řadě asi projevit na tvým zažívání nějak, protože to je taková ta jako první linie toho, co tyhle věci ovlivňujou, ať už jsou to ty konzervanty, ať už jsou to ty barviva nebo umělý sladidla, tak je dost možný, že se ti třeba nějakým způsobem změní pH žaludku, nebo že ti to nějak upraví střevní mikrofloru, neřekl bych, že úplně k lepšímu asi. Kamaráde, ale mám z toho trošičku strach, byla to velká výzva. Já jsem původně chtěl dokonce 40 litrů, že bych jenom celý týden pil místo vody, jenom tyhle ty zero drinky. A naštěstí jsem si pak jako řekl, proč bych to dělal, protože to vlastně nikdo vůbec neudělá. A tak jsem zůstal jenom na těch 20 litrech, protože vlastně teoreticky podle mě můžou být nějaký šílenci, kteří tohle to dělají, protože to vlastně jsou jenom dva takový nějaký drinky a k tomu třeba malá flaška koli. Ale i tak jako upřímně je to docela šílený. A co si myslíš, že si z toho mýho videjka lidi můžou vlastně vzít? Já si myslím, že asi jako nejvíc, co si můžou vzít, je to, že pokud mají žízeň, tak se mají napít vody, podle mě. To máš velkou pravdu, protože po tomhle týdnu já určitě končím s těma věcma. Vlastně dobrý detox, dá se říct. Teď jsem si to vyzkoušel a odteď už vím, že na dlouhou dobu mám opravdu pokoj. Lidi, ty vado, mám za sebou trénink a dá se říct, že vlastně pro mě už dneska skončila ta sladká přeslazená část dne a budu pít už jenom vodu, abych se dokázal vyspat a aby ze mě dokázal vyprchat celý ten kofein. A musím říct, že ty vado, jako dá se to ještě přežít, ale že by mě bylo nějak hezky a že by mě to nějak bavilo, to se teda vůbec říct nedá. Dá se říct, že opravdu celý den krkám jako prase, bolí mě, kručí mě v břiše, už dvakrát jsem si byl sednout na záchod, jestli nahoru nepřijde nějaký problém. Potím se jako prase, cítím se jako prase, Verčo furt na mě kouká, co ty vole, jako tady furt. No. Jako nevím, huba mě z toho úplně bolí, zuby mě z toho normálně fakt bolej a mám strach, že ztratím zájem o svoje sladké kašičky, protože ty vole, mám tak sladko v hubě. Fuj, zlatá voda. Normálně fakt teďka se strašně těším na vodu. Strašně se těším na vodu. Na zdraví. Jdu si udělat klasicky takhle kafíčko, jak jsem zvyklej po ránu. A bohužel vlastně jsem si tak nějak uvědomil, že ho můžu zase vylejt. Protože už ráno jsem měl plechovku, která vlastně obsahovala 150 mg kofeinu. A pro zajímavost, celá tahle flaška pepsiny, kterou plánuji ještě teďka dopoledne s těma dvouma jídlama okolo tréninku dát, je dalších 150 mg kofeinu. Takže pokud bych si dal jenom tyhle ty dvě věci, je to 300 mg, pokud bych si dal dvě kafíčka, který každý z nich obsahuje průměrně řekněme 70 až 80 mg, bylo by to přibližně 450 mg kofeinu za den. Doporučená denní dávka
dávka, i když se pro dospělýho říká třeba a maximálně 400, tak já osobně jsem velmi citlivý a už na 200 mg to cítím. Děti, které jsou třeba do 18 let, v okolo 70 kg, ty by měly třeba mít tak nějak maximálně doporučenou dávku kofeinu okolo 120-150 mg, což znamená jenom jeden energeťák a máte šlus, takže žádná kola k tomu, žádný kafíčka k tomu a potom vlastně už můžete riskovat různý zdravotní problémy, který si řekneme v průběhu videjka, na to ještě nepřišel čas, na to já osobně nejsem připravený. Lidi, mám tak plný pupek z ty debilní koly. Strašně jsem se těšil na to jídlo, mám trénink nohou dneska, chtěl jsem se úplně prostě jakoby nažrat, ať to lítá. Za normálních okolností by to ve mně schořelo to jídlo. Mám tak plný pupek, naplněný vzduchem, bublinama, chce se mi jenom krkat, prdět a vůbec nemám chuť jíst. Na jednu stranu jsem strašně nadšený, strašně mě to bavilo, byl dobře napumpovaný, lidi, bylo to výborný. Každopádně podívejte, jsem spocený jak totální hovado. Promiňte, že to takhle říkám, ale absolutně šílený. Cvičilo se mě dobře, napumpovaný dobře, tady nemůžu nic říct, že by něco bylo hroznýho. Každopádně měl jsem opravdu plný břicho, strašně jsem krkal celý den, strašně jsem plný, strašně jsem nafouklej a opravdu necítím se dobře. Takže už jenom po dvou dnech, prostě všechny tyhle vedlejší nepříjemné pocity 100% cítím. Plynatost se 100% zhoršila. A potom jsem čekal vlastně na takové potvrzení držení vody v podkoží a rozhodně ho tady mám, protože opravdu, jak říkám, jsem spocený jako prase, takhle jsem se nikdy v posledních 3-4 týdnech nepotil. Zároveň už včera jsem to tak nějak cítil, protože po ránu krásná žilnatá forma, vyřezaný zadek, břišáky a tak dále a tak dál. Navážil jsem vlastně těch asi 96,5, pokud se nepletu. A většinou jsem měl skok do půl dne 1,5 kg směrem nahoru. Včera jsem měl 3,5 kg nahoře. To znamená, že minimálně o 1 kg váhy jsem včera i dnes v tuhle dobu, čili přibližně v polovině dne, prostě potom, co vypijete ten litr a půl koli a dám si ten jeden litr, nebo ten jeden litr v plechovkách. Pardon. Nedělám si srandu, vidíte. Mám zpoblil i při tomhle rozhovoru. Tak vlastně opravdu mám minimálně, když budu hodnej, půl kila minimálně, ale klidně i 1 kg vody v těle, v podkoží navíc. Zmizly mě všechny žíly a cítím se opravdu nepříjemně. Normálně předevčírem, když jsem začínal, nebo den předtím, 2 dny dozadu, tak jsem měl dobrou náladu, měl jsem energii, běhal jsem za Julinkou, běhal jsem za mojí manželkou a i včera, i dneska se prostě cítím úplně jak před závodama. Vyřízenej, vyšťavenej, nepříjemnej, protivnej, bez nálady, bez energie. Jako když prostě opravdu po ránu do sebe napumpujete ten podělaný kofein a potom cirka popolední přichází crash, všechno to naopak z toho vyhajpování klesne směrem dolů a vy jste dvakrát protivnější kus kornouta než jste. Takže opravdu se nedivím, že jednoduše prostě potvrzuju, že ten kofein není dobrý a cítím se opravdu špatně už teďka druhý den. Takže nic moc. Trávení blbý, protože prostě jsem plnej, zároveň chci jíst, mám hlad, ale nemůžu to do sebe narvat přes ty bublinky. Jsem přeslazený, v hubě mě prostě jedivně klepu se, bolí mě trošku hlava za krkem, jsem nepříjemnej, protivnej, takovej klasický Aleš před závodama, jenže nedělejte si to tím, že budete pít zbytečně až moc kofeinu. Pravděpodobně tohle nebude v těch sladidlech, ale bude to opravdu jednoduše v tom kofeinu. Mám vlastní pre-workouty a taky intra-workout, který se jmenuje Move It pro lepší výkony a lepší funkce těla. Zároveň pracuji na vlastní variantě Move It Energy, která by měla být potom založená na jeho složení jako Energy Zero Drink s kofeinem nebo bez kofeinu a tímhle testem se vlastně tak nějak i sám chci reálně poučit ze všeho, co zažiju a nedělat chyby, které dělají ostatní. Chci vytvořit a udělat něco pořádného, co nejzdravějšího pro úplně všechny. I pro mladý, i pro sportovce, pro moje klienty, pro normální lidi a chci si být opravdu jistý, že za to můžu dát ruku do ohně. Těším se, jak se mi tohle povede a doufám, že i vy potom budete spokojený. V energy drincích se často nachází například tyhle látky. Taurin je jeden z nejběžnějších a je důležitý pro naše srdce, mozek a imunitní systém. Reguluje minerály a podporuje zdravý nervový systém, pomáhá taky hydrataci. Často jeho ale většinou málo. Karnitin je další věc, kterou tam můžeme najít a ten se zaměřuje na spalování tuku, zvýšení energie při výkonu, pomáhá zároveň udržet
zásoby glykogenu. Zlepšuje dodávání kyslíku do svalu a měl by se používat hlavně při výkonu. Bývá ho ale většinou zase v energy drincích málo. Bčka zlepšují metabolismus, zlepšují energii, pomáhají tvořit červené krvinky, zlepšují kvalitu kůže a všech buněk v těle. Těch je naopak většinou strašně moc a máme pak moc drahý čurání, přetěžujeme ledviny, játra a to není úplně OK. Sladidla, konzervanty. Hodně ošemetný a diskutovaný téma. Upřímně, v reálu není úplně snadný podle mě věci tohohle stylu vychytat úplně dokonale vždycky podle našich představ a proto třeba výrobci dělají většinou tu méně zdravou a jednodušší cestu. Potom je tady i kofein, i barviva a ty v přehnaném množství umí udělat velkou paseku. To si ale řekneme potom později své videu, protože nechci, abyste mě tady v půlce videa omdleli. Za moji fitness kariéru jsem spoustukrát zaslechl, že i když mají zero drinky 0 kalorií a nemají žádný cukr, tak díky jejich sladkosti může vyskočit cukr v krvi. Díky tomu brání hubnutí a zvyšují riziko cukrovky taky, stejně jako drinky s cukrem. Je to pravda? Testoval jsem si jeden den mimo tehle ten test cukr každý den se stejným jídelníčkem i se stejným tréninkem. Porovnal jsem to potom s tím dnešním dnem, kdy už vlastně čtvrtý den piju 3 litry sladkých zero věcí a výsledky byly víceméně úplně stejný. Těžko to říct úplně dokonale přes. Protože tyhle čísla určitě každý den trošičku lítají sem a tam, ale cukr po sladkých zero drinkách nahoru nijak znatelně podle mě neskáče. Musím říct opravdu lidi, že mě normálně snad i začíná z toho fakt bolet močák, jako když mám snad nějaký zánět. Vůbec nevím, jestli to je možný, ale opravdu se necítím dobře a teprve teď to vlastně přijde, protože zítra je na řadě kofein day. Pardon. A je můj život, jako. Já se jdu teda zkusit vyspat, protože je možný, že zejtřešek už vůbec nepřežiju. Každopádně fakt se těším, až tohle ten týden skončí, protože tyhle věci už nechci nikdy v životě potom vidět. 3 litry za mnou, nebo 2,5 litru za mnou a zítra to bude hnusný. Je to tady lidi. Coffein day začíná. Na celý den jsem si naplánoval 2 litry energy drinků, což by mělo být přibližně 600 mg kofeinu. A ještě k tomu v průběhu dne si budu na chuť posrkávat 2 litry Coli Zero, aby to celkem dalo 800 mg kofeinu, což je řekněme takovej dvojnásobný maximální doporučený limit. 4 zero drinky není zas taková blbost, ne? Nějaký blázen by to v klídečku mohl vypít. Vždyť je to přece jenom kofein, ty vole. Ty jde oprt, ne? Lidi, já jako mám rád sladký. Já mám rád v tyhle energy drinky, já mám rád prostě Colu Zero a všechny tyhle věci, které piju. Takže jako já nevím, co dělám. Já se ale u všeho fakt už tvářím, že chcípnu, protože mě už po těch 5 dnech nebo kolika, mě fakt z toho blbě. Fakt mě z toho blbě, i když ty vlastně věci jako mám rád a jako jsem se fakt na tehle týden v fouzovkách těšil. Kurňa, to je očista úplná. Fakt. Jestli chceš přestat mít rád sladké věci, Ne, neskoušej tenhle týden. V žádném případě tenhle týden neskoušej. Když jsem za sebou už měl 3 plechovky kofeinu, přibližně po tom, co jsem byl 4-5 hodin vzhůru, šel jsem si dělat jídlo a začalo mě být tak nějak trošku blbě, hele. Začaly se mě klepat ruce, začala se mě potom i tak, já nevím, jak tomu říct, úplně míhat, točit hlava. Cítil jsem se fakt divně a úplně přiblble. Přibližně půl hodiny potom mě manželka přistihla nějak takhle. Cukr přitelený v krvi, to si dám sem, tyhle, tady tohle to můžeme posunout. Napíšu si scénář, semka, okay. Hej! Špe vyjetej. Přeháníš tohle. Co? Ne, já se tady musím číst a vůbec tyhle nevím. Vidíte, to čteš hrozně rychle, to nemůžeš někde rychle číst. 7 scénářů najednou, tyhle, já se v tom bude ztrácím.
Podívej, jak jsi vyjetý, ty to víš v tom videu, to je hrozný. Jakmile tahle akce skončila, tak jsem si pro zajímavost běžel změřit tlak a tep a měl jsem 140/86 a tep 108. Mimochodem, v normální den mi ve stejný čas vychází podobné číslo, jako když se měřím na lačno, což znamená o 15 méně obě dvě hodnoty. Na cvičení jsem měl energii celkem dobrou, samozřejmě. Cítil jsem se nabuzeně, cítil jsem chuť do života, měl jsem chuť to všechno tam sežrat a rozsekat. Bylo to dobrý, činky i výkony lítaly úplně perfektně. Ale potom přišlo odpoledne. Vili, podívej, jo? Podívej na tátu. Dopoledne tady lítá jak blázen. A teďka odpoledne vypadá takhle. Jedeme na ten výlet teda? Co? Na ten výlet, jestli jedeme, jak jsi říkal. Že pojedem. Teď no, podívej na tátu. Dejte samo. Poslední monster pro dnešní den a pak už jenom ještě litr koli. Zero a jsme přibližně na 750. Spocené jak prase, malinko začíná opadat všechno to vyčerpání, nálada a energie. Takže se těším, co přijde za pár hodin. Šel jsem spát v 9 a je 12. Poslední 3 hodiny přemýšlím, co to tady dělám. A kvůli tomu jsem přestal soutěžit? Já sedu na to. Noc jsem naštěstí nějak lidi nakonec přežil. Klasicky jsem pokračoval potom v plánu 2,5 litru až 3 litry zero drinků za ten den a tentokrát přišly na řadu i zero čaje, kromě klasický úžasný zero koli. Popíjel jsem to za celý den a uvědomil jsem si, že všechny ty různé barvy, které jsem za celý den viděl, byly úplně úžasný, krásný, přírodní barvy, které určitě nacházíme v přírodě a jsou pro naše tělo 100% prospěšný. Jirka to krásně řekl ve svém videu, když mluvil o barvivách. A podobných barviv najdete v energetiácích hned několik. Brilantní modř E133, syntetizovaná z uhelného dechtu, červeň Alura E129 syntetizovaná z uhelného dechtu a ropy, žluť Sunset Yellow syntetické oranžové barvivo získávané také z uhelného dechtu, které může navíc obsahovat zbytky látky Sudan 1, což je prokázaný karcinogen. Na jednu stranu chápu, že výrobci chtějí zaujmout, chtějí odlišit svoje výrobky a chtějí, aby jejich drink praštil do očí a i malej nebo velký kluk k tomu fofrem běžel a koupil si to, protože vyčnívá mezi ostatníma, ale čemu to jako jinak je? Vždyť může být klidně bílej, ne? Nepijeme očima, jen nakupujeme očima. Jirka taky mluvil ve videu o tom, že většina z těchto barviv jsou vyrobený z dechtu. Teoreticky státem povolený a zdravotně nijak nezávadný. Ale popřejme si všichni teda dobrou chuť a právě si představuju, co si do sebe asi tak celý týden leju. Prkněte například na moji moč. V běžnej den by měla v polovině dne vypadat přibližně takhle. A po celý tento týden jsem si to testoval a vypadalo to většinou takhle. Může to být nad mírou a přemírou B. Může to být barvivama a tak dále, každopádně jak vám to na první pohled přijde? V pohodě? Mně to moc v pohodě teda úplně nepřijde a proto třeba i já sám v mých Titanus suplementech dávám přednost přírodním barvivům, což je červená řepa, acai, beta-karotén a riboflavin. Hurá! Lidi, je to za mnou! Přežil jsem i 7. den, kde se vlastně nic nedělo úplně speciálního. Jsem celkem rád, že jsem přežil vlastně celý opravdu ten týden. A když jsem se zvážil a mrknu třeba tady na fotky, které si porovnáme, tak se to po tyhle stránce nějak úplně extrémně nezměnilo. Všechno pokračovalo víceméně tak, jak by mělo. A poznal jsem akorát určitě zvýšený držení vody v podkoží v druhý půlce dne. Ani žíla, měkej, zalitej jako prasátko. Do rána se to potom samozřejmě srovnalo, protože jsem druhou půlku dne pil jenom vodu, takže se to v klidu vyčúralo. Tlak byl po celý týden zvýšený o 10 až 15. Klidovej tep byl přibližně zvýšený celý týden o 10 až 15. Tahle informace by pro všechny měla být docela alarmující, protože infarkt je jedna z nejčastějších příčin smrti. První dny mě bolela hlava, bylo mi divně a občas se mě normálně klepaly a třásly ruce. První polovinu dne jsem měl většinu energie dost a v druhé části potom přišel crash a bylo jí o hodně méně. Cítil jsem se mrtvej, podrážděný a nepříjemný. Jediný co tak po celý týden přetrvávalo, hodně zhoršený nafouknutí břicha. Krkal jsem, prděl jsem. Měl jsem narvaný břicho bublinama a přitom jsem zároveň měl hlad. Měl jsem jíst, ale vůbec se mě nechtělo. Byl jsem přeslazený jako prase. Občas. Huby občas fakt tak nasráno. Pardon, že to takhle řeknu. Tohle byl upřímně hodně dobrý očistec. Pokud máte rádi sladký, jako já, tak já už ho hodně dlouho nechci vidět. Upřímně, já jsem hodně citlivý, takže pravděpodobně jsem na všechno reagoval malinko víc přehnaně než normální člověk. Každopádně ke konci týdne jsem si už taky tak nějak zvyknul a nepřišly mi tyhle potíže nijak extra znatelný. Rozhodně mě, ale celý tehle týden nepřišel OK. Tondo.
A všichni ostatní mlaďáci i vy všichni ostatní. Je fajn, že vám to chutná. A jste třeba zvyklí, a jste frajeři, ale kurňa neblbněte, ty vole. Doporučuji si honem rychle odvyknout a vrátit veškerou citlivost vašim buňkám v těle. Sem tam si samozřejmě něco dejte. Kafíčko, sem tam sklenička Coli Zero nebo energetiáku, určitě vás to nezabije, ale nepijte 2 až 3 litry těchto věcí denně. Všechno v klidu a s rozumem. No, já mám, ty vole, teďka minimálně týden detox od kofeinu a od všech sladkých věcí. Lidi, kdybyste chtěli pomoci dostat se do formy líp jíst, líp cvičit, sportovat a správně pít, jsem tady pro vás. aleslamka.cz/online-trenér, věnuju se úplně všem, kdo se chtějí dostat do formy. Dejte mi vědět, jestli se vám videjko líbilo. Děkuju za každý sdílení, protože si myslím, že u tohohle z toho videa to má rozhodně smysl a může spoustě lidem pomoct. Napiš mi do komentářů, kolik těchto věcí piješ každý den. A co tě třeba překvapilo úplně nejvíc. Doufám, že teda odteď všichni pijeme vodu. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.